Já včera chodila víkendy a každý den za ní stále se těší. Skoro skoro taky. Ale už je velký hodin, ne šerp, ne? Dělá jak já. Jak ty? Jo. Pokaž jak ty. Už se těší za zkrácenou. Zítra ale musím jít na 9:30. Protože dojde maso s uzením. To je dobrý, co to je. To jsem nechtěla. Koukej, musíš tak a tak. Tak, už je to. Stačilo, Ali, už. On bude na takové písničky, jak ty, co ti říkám. On bude chodit na dubstepy úplně. Tančí dobře. Breakdance! Uuu, až se ti, až ne? Cože? Ty zabiješ?